Ahoj, pojďte si dneska s námi vyrobit takovéhle svíčky. Takže máme připravený knoty do formiček. Tady už jsem si udělala pár čelých svíček a mám tady už udělanou jednu. Takže vezmu si tenhle hrnet. Tady v tomhle druhém mám vodu. A teď si tam nasypu vosk. Teď ho zamícháme. Teď si ukrojíme voskovky, barvu, kterou chceme, zamícháme. Tak, takhle z toho vyšla krásná fialová a nalijeme do formy. Máme to ve formě a teď už musíme jenom počkat, až to zaschne. Tak dáme další vosk, zase voskovku, zamícháme, máme takovou červenou barvu. Tak rozehřátý vosk nalijeme do formičky na růži. Tak máme to tam. Tak teď si uděláme další formičku, takže vosk, barvu. A Honzík tam chtěl listy, tak jsme to zkusili, no. Tak takhle to vypadá, takováhle modrá, nalili jsme to do formy. On chtěl 3barevnou, takže první barva a pak tam uvidíte další. Jako ty listy tam pak už moc nejsou vidět, ale děláme další barvu. Tak to je růžová taková, nafialovělá. Teď musíme počkat, až tam to Honzíkovo uschne, a pak budeme moct dělat další. Takže takhle to nějak vypadá. Teď si děláme další barvu. Honzík si to chtěl sám zamíchat. Stíkla mu takhle zelená, takže lejeme další vrstvu. Tak a teď už tady vidíte vznikný, máme tady růži vyndaný s forem, takovouhle fialovou nějaký, nevím, pak prostě takovouhle hnědou, takovou tohle je s těma listama, takže ty listy tam vůbec nejsou vidět, ale nevadí. Tohle to teďka můžete koupit na mém profilu na Vintedu. Na profilu Toplen 1678. V popisku máte můj profil na Vintedu, tohle jsou takhle všechno.